Jo, čili to je tvrdá konkurence. To je, teda, no. To je pravda, no. Tak to, je, to máte pravdu, že to do toho vlítlo taky, no. A do toho teda ještě ty sociální sítě, že jo, že tam si lidi pouštějí svoje videa a svoje fotky a pak ty streamovací platformy. To máte taky, ne, na Slovensku? No vlastně nemáme úplně. Netflix a tohle tam nemáte. Ne, toto myslíte, toto no, máme, ano. No. To je také medzina, to došlo aj k nám, hej. No. To, hej, to máme. Co se lektečko. Že to je jenom po Slovensku. Ne, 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 máme to aj my, ale je to konkurencia, to je pravda, no. To je, no to je, no přijdou další, to víte. Vážně? No, Disney, Hulu. Ty už jsou u nás dávno zase. Jo. No. Tak oni jdou z druhé strany. Já jsem věděl, že... Já jsem vedel, že ty matery jsou není v poriadku. Oni jedni jdou takhle a druhý takhle. Zraz obkolesují to něče. To je strašný. No. No a prosím vás, tak ono, že jo, vás je vždycky plno, buď v tom pořadu, a nebo o tom pořadu. Když nemáte zrovna nějakou práci? Rozmýšlám, že čo vlastně já robím, keď nemám... Tak přemýšlíte o nových projektech. No asi, já nevím, či mám vlastně takuto, jakože rád čítám, ale to je taká asi nudná věc celkově. No nie, no tak vy můžete říct, že studujete, že jo? Tak, že no, přemýšlíte, ano. Co byste... Já mám rád například také ty historie, já můj otec byl historik, čiže mám celkom rád historickou literaturu, ale má to obrovskou nevýhodu, že každou knihu musím po 5 rokoch prečítat znova, lebo si nepamětám, o čem to... Vlastně. No taky, to no. Taky. A to je strašně výhodné, je to levný. Stačí pár knih a furt jedete, že? No, len já potom působím na lidi jak debil, lebo vlastně nevím nič. Jestli... No to já říkám, že se to nečet rovnou radši. No ano, toto. No. Protože když začnou říkat, a jak je tam to, tak já vůbec nevím, o čem. Nevím nič, no, no. Žádné souvislosti. Ale kouká se, a vy rád jezdíte s rychle s autem, že jo, to je vaše hobby. Ano, to mám celkem rád, no. To jo. Mám celkem rád, no. A všetky... vy máte rád jako Formuli 1 a takový tohleto? Formuli 1... No my víme, o co jde. Jasné, no. Formulu 1 sledujem podle mě, že 22 rokov, že každý pretek v nedělu. Tak to je například ten volný čas, čo mám. Jo, no. Formule 1. No, to je, no, ale vy rád jezdíte sám taky. Áno, taky, no. No. Ale už dlouho bohužel ne, lebo sa to, ťažko sa tie volnočasové aktivity kombinujú. A co jste jako jezdil? Já jsem jezdil takzvaný, že MX5 car sa to volalo, a to je okruhy na Slovensku, ale no. Také strednej Európe, jazdí sa Brno a tak ďalej. No. Jo. No. Jo, na tom okruhu. Áno. Aha. A to vás bavilo? Bavilo, ale já jsem furt skončil v štrku, to mě nejvíc bavilo, že to... Furcovské si připadal jak na mori tam jednoducho, no. Lebo furt jsem skončil v tým autem v štrku, už potom mě nevolali ďalej, lebo veľakrát jsem to auto zaparkoval v tom štrku, bohužel, no. Išel jsem strašně... No, nemožno to tu povedať asi náhle. No ne, ale oni jsou tam taky nějaký kategorie, nebo v tom... Ano, ne, ano, ano. Toto je ta najnižšia. Nejnižší, aha. A vás to jako bavilo ta rychlost? Já myslím, jestli jste nezděl rally nebo kopce. Nebo... Aj to jsem rezdil. Zkoušel jsem to teda jedno a druhé. No. Len to rally, tam jsem se ztratil, to jsem nikdy nevěděl, kde jsem v podstatě. A ty... To byste zaploudil. Je... Čili byste ještě závodil a už týden závod byl skončený. Ano. Byste dojížděl ještě. A ten kopec, to je těž také, že nevidíte, kam jdete. To je také... Já vím, to je debilní. No, no. Když tam vyjedete, tak najednou ono ze zhora vypadá jako je kopeče. No, tak to bylo se tam derete nahoru. No. No. Ale já tohle nikdy jako nezažil. A vždycky jsem o tom přemýšlel, protože oni jsou ty motokrosový takový, ty na motorkách, nebo že mají jenom ty jednoduchý auta, víte co, ty motokáry. No tak dobře, ale s autem do kopce je to divný, ne? No je to adrenalin strašný, tam se víte vyrůbat v tom lese nějako a tak, ale to jsem už velmi dlouho nejde. A tak když jedete s rodinou, kdo řídí u vás? Já. Jo? No to musím. Jako protože jste se dohodli, nebo je to... Je to úzus, kterým to je daný, ano, no. To je daný, lebo z bodu A do bodu B se má dospět nejrychle. A vaše paní je tam taky velkorysá v autě? Ano, je. Za jo, to, taky? Ano. Jako můžete si větrat, jak chcete a takový? Někdy dostaneme jemně vynadané, ale jinak ano. Jo. No tak u nás máme pak dohadování, kam budou směřovat ty proudy toho vzduchu a tak. Je to až takhle? No. To neznáte? Ne, to... Já mám teror v autě, jako. Váže? No to takhle bude foukat tam a tohle tam a já dělám, že takhle tam a už začne. Jak to tam bude a pak ještě se zohledňuje, koho je to auto, jestli je Ivanky nebo moje, ten člověk tam má větší práva. Ale dnes už máte také, že to máte rozdělené na jednu pozici a druhou pozici. No můžete si dát oddělenou, no? Na to nevěří ona. Aha, takhle. Ona říká, že to jí nezajímá, že nechce hlavně, aby to na ní fučilo a fučí všechno na mě, čili já dojíždím na stydlej. Což všechno jde na mě, ale tak zjistil jsem, že to není jenom náš případ, že to má hodně dvojic. Ano, toto ne, my se jako také, tohle já tu manželku mám, hovorím. No, tak jo. No já bych chtěl vidět nějakou větší takovouhle pravěkou slavnost, to by mě bavilo.
A třeba když se takhle nazdobíte, jako teď ty brka a takový, tak to si děláte sám, nebo vám si pomáhá paní vaše, nebo? Já jsem mnohem radši, když mi pomáhá, ale často si to tak sám. Sám. A vaše žena taky umí ten pravěk? Mé ženě to možná přijde do veselé, ten pravěk. Inspirativní jistě. V něčem je mnohem víc pračlověk než já. Jo. Ale jinak je to velmi moderní žena. Jo. No ne, tak ono to vyžaduje určitý pochopení, to není jen tak, když jako... Velké pochopení, ano. A pardon, a vy chodíte někdy taky v civilu, ale ne úplně normálně? Jo, jo, jo. Ale to mi tak nesluší. Jo, no to je jasný. A tohle to jste si dělal sám, nebo jak si tohle? To jsem si dodělával ještě včera v noci sám. To je úplně čerstvý zvířat, jo? Oni nemůžou být úplně čerstvé, ono to několik dní trvá, se to zpracuje. No ale tu kožešinu jste někde koupil, nebo si to sám pořídíte? Tuhle jsem koupil. No, tak to není, to nejde, hele, to je právě jako, že jdete do krámu si koupit kožešinu. No ale... Já vám to vysvětlím, protože tohle se špatně loví. Tohle se blbě loví, ale o tom je pravěk, že se blbě lovilo. Ale vy to znáte, klepetá, je to nelegální. Tohle je totiž kůň. A já jsem si ho koupil, on má totiž barvu jako kůň z Prašoví. To je ten z doby ledové, co už nežije. No z té ledové tady není nikdo už. A tohle, jak to víte, že to je kůň? No, protože to je fjordling, to je normálně dnešní kůň. A vy to poznáte, jo? Jo, to takovýho koně neviděl teda. No ano, tak právě ono, on je výjimečný tou barvou. A vy to máte jako tohle kapuce? Tak jo, chcete to půjčit? No, počkejte, já se podívám dovnitř. Já vám pak vysvětlím. Jo. Ale musí se to, on je to trochu úzké, je to trochu jako při porodu, musíte tak bradu k tělu hodně a... No počkej, ale vy jste to koupil tohle, a od koho jste to koupil? No ne, koně jsem koupil, ale zbytek ušil. Ušil. Ano. Jo, vy jste koupil jenom tu kožešinu. Ano, ano. A ten, co vám to prodával, říkal, že to je kůň. Jo. Jo. Zimní srst, fjordling. Že to je fjordling. No. A koně znáte, víte, jak vypadá kůň. Mně to nepřijde jako kůň. No to je zimní srst. No zimní, já vím, jak vypadá koňská zimní sestra, ale to fjordling, no a promiňte, vy jste si to přešel na co, že si to můžete dát na hlavu? No a to je právě na tom to hezký, představte si, že jdete lovit koně v době ledový, kdy je to taková ta suší doba ledová. Jo a děláte, ledová. Že jste sám kůň jako. Přesně. To je ale vychcaný teda. A on si říká, co to je za kolegu koně a bang, a už tak, sežere. Tak, tak. To je totiž ta doba ledová bez stromů a tam se nedá schovat. Takže musíte. A vy jste nějak fanda hodně na tu ledovou dobu, že jo? Já jsem začínal třeba u Keltů nebo tak někde a pak jsem se propadal a ta doba kamenná je prostě lepší. Lepší? Mm. No a tady z těch věcí, které máte tady, tak co to je? Jako to se použije? To je taková sbírka namátkově vybraných předmětů, aby jsme mohli losovat. Tak tohle to je na... To je škrabka. Tohle je škrabka. Když se čistí ty kůže. Já jsem nevzal tu nečištěnou. To ne, já to nesnáším. No. Ale tohle to jsou různé věci, které používáte teda. Ano, ano. A jsou udělané podle vzoru, jak to máte nastudovaný z toho pravě. Podle různých vzorů z různých období. Ale kdybychom teda měli tu akci, aby jsme se neškrábali, nezapalovali, aby jsme se taky trošku pobavili jako. Ano, to se dělá kdykoliv, kdy se neškrábe. A nebo při škrábání. Ne, ale ten pravěk, aby to nebylo, že furt budeme zapalovat jenom a oblíkat se a takový, jako jaká je společenská zábava potom. No, společenská zábava je úplně stejná jako dneska. Jo. Normálně kluci se sejdou a drbou o holkách. Holky se sejdou a drbou o klukách. Aha. Ale protože člověk je šikovná v opice a nudějí se jí ruce, tak oni tož v pravěku nepracovali lidi vůbec. Ne, vůbec. Jenom lovili a sbírali. Lovili, sbírali. A když si něco vyrábili, tak to nebyla práce, protože to byla právě ta zábava, že se sešli s těma kamarádama a teď si tak jako měli takovou malou party, jako ne tu vyvinutou, takovou menší. A u toho si bavili, povídali si, dělali ty vtipy a no. A co pití, jako, co se pije? Voda třeba. Voda? No. Jo. Jo, jo. A pro vodu si dojdu někam, jako. No, to je zase ta výhoda, ona pak všude byla voda, co šla pít.
No tehdy. No, tehdy. No dobře, ne, ale tak já myslel, aby člověk měl nějaký vyžití. No a kdyby jsme tak jeli třeba na týden, tak abych se tam nenudil po, týdnu, po dvou dnech. Jo, já vůbec nerozumím, o čem mluvíte. No. Já to nechápu, jako že by se někdo nudil. No, jako, není to nehrozumí. Zvláštní, to je moc zvláštní. Jo. No ne, ale to je proto, že celý den si brousí pazourci, nebo co? No, anebo taky neděláte nic. A je, co bych onemocněl? Jo, to je dobrý. Tak průna není rovnou, ne? Ne, to většinou přináší nějaký silný zážitek teda, to když jako onemocníte. Jako pro ty druhý, jo, nebo co? No pro všechny většinou, jo. Podívej, když takhle, ty druhý si vás začnou všímat, až když je to jako takový, že je to fakt jako vážný, nebo hodně zvláštní, nebo výrazný, ale většinou každý projev je normální, jo, takže ležet jako někde, že se nemůžete zvednout, to tak vás překročej. To je jasný, no to je normální. Jenom s vajíčkama a zase domů. To se taky dá objednat? Jak bych to řekl? No dá, ne? No tak dá. Musí mě to bavit. No, jak vy zjistíte, jestli vás to baví? No tak třeba z toho rozhovoru takhle. Já vím, ale tak to. Nabízíte to jako službu nebo ne? Tak budeme ty vajíčka třeba vařit v jamce? Ne, aspoň. Nebude už se vařit, ne. No. Chtěl... Budeme s nima malovat, budeme z toho míchat nebude. Barvy. Přijedete s vejcema, děti si vás vyfotí, jedete domů. Hotovo. Bing, bing, odjezd. Tak takový ne. Co? Takový nechodím. To nechodím. Oh, hrdo píše. To není pravý. Má brka, hele, nic jako. No nic, tak já myslel, že děláte i takovýhle, pro děti je to radost. Ale to vás, jak je vidět, nezajímá. Ale pro děti je to radost, když jim do toho nemluví rodiče. A já bych jenom, jestli vás vyblejskli a vy byste jel domů. No. Jo, jako kdybych to domluval s těma dětma, tak mi jako něco zábavného domluví. Jo, to věřím, že byste si s nima domluvili ten rozpočet, že jo? No. Řekněte tatínkovi 200. 200.